Tak jsem si vymyslela, že jsem těhotná, aby mi poslal love. Poslal je? Ne. I když si myslel, že jsem jako... Ty vole, ty už se jaký sebe radí do prdele, ty vole. Kámo, v jakým to žijem světě, že je možný, že tohle si může ženská dovolit, prostě lhát a prostě vymýšlet si, že je těhotná, aby z týpka vytáhla prachy, ty vole. Chápu, že potřebuje vzhledem k tomu, že nemáš ani na to zaplatit svýho editora, ty vole, nebo manažera, nebo co to je. Ty vole, já být tím týpkem, tak ježišmarja, já to nemůžu ani říkat. Ale víš co, vlastně si to zaslouží ten týpek, protože šáhnout na něco takového, ty vole, mít s tím sex, tak to jenom je na přes držku taky, takže vlastně je to možná dobře. Hele lidi, fungují tady emoce, omlouvám se, že to je takový jako vyhrocený, ale prostě nedá se nic, já prostě už musím zasáhnout. Nicméně Láďo, nic proti tobě, chápu, je to business, vím, proč jsi tam pozval, bude to mít čísla, respekt. Nicméně, ty už se zpamatuj a fakt se běž někam zavřít a vysar se na sociální sítě, běž si ját ayahuasku někam do pralesa, nazdar.